skutečně se 29. listopadu mimochodem vývojnových léků na COVID je u konce a čeká se na jejich nasazení. Od neděle budeme na německém seznamu epidemicky vysoce rizikových oblastí. Neočkovaní budou muset na 10 dní do karantény nebo po 5 dnech na test. Pražský dopravní podnik zkouší speciální travní koberce na tramvajové trati. Pohlcují hluk a prach. Skládají se z odolné směsi, kterou namíchali vědci z Výzkumného ústavu rostlinné výroby. Součástí experimentu se v nadcházejících 2 letech stane tramvajová trať v Bělohorské ulici na Pražském Břevnově. Virgin Galactic už má 700 rezervací na komerční vesmírné lety. Společnost Richarda Bransona si teď jeden lístek cení na přepočtu skoro 10 milionů korun. Tolik ze zpravodajského přehledu dne. Teď už si vychutnejte bluzovou na voda. Na rádiu Bídu.